Krásný den, vážení diváci. Kdyby se mě dneska někdo zeptal, jak mám začít, tak upřímně řečeno vůbec nevím. Protože dneska tady máme z e, hosta, kterého bych nejradši představil takhle. Taky se jmenuje Petr. I když je tam trošičku cizí jazyk, zároveň je to host, který má v sobě obrovskou moudrost. Perlí spoustu souvislostma, obrovskýma znalostma. Po každé jeho větě bych si měl pomalu začít psát, co ještě všechno nevím. A představte si takový host k nám, dorazil do studia a my moc, moc si toho vážíme. Dovolte, abych přivítal Pěra Vašeze. Dobrý den. A trefil jsem k vám do studia. <laughs> to, je, to je super. <laughs> uh... Já myslím, že jsme, možná přiblížím divákům, my jsme si už hodně povídali a myslím, že jsme tady otevřeli celý vesmír. Jakým nejlepším způsobem my teď můžeme v tom našem dlouhém už rozhovoru jako pokračovat dál no, před kamerama? Já bych normálně, no asi možná, totiž to je vždycky složitý, že? protože vlastně my si povídáme už dvě hodiny, ale divák přichází teď. Takže bychom, nevím, jestli ho trochu do toho zasvětit, do nějakých jako souvislostí, ve kterých my se pohybujeme. Do těch tři milionů témat, které jsme stihli v mezičase otevřít? Pro mě je to vlastně trochu, že mluvíme o tom, co to, je to, co to je vlastně ta skutečnost a co to je vlastně účastnice skutečnosti. Hned jsem si přitom vzpomněl na slavnou příhodu pana Patočky, že jo, který ho vyslýchali STBáci a ptali se ho na něco, a on jim něco odpověděl, a oni řekli, No tohle ale neodpovídá skutečnosti. A on pro řekl, na tohle pole bych se s vámi raději nepouštěl. <laughs> na pole skutečnosti. Tak my jsme v podstatě, se, my se pouštíme na to pole. To je pravda. My se pouštíme na takový v určitém pohledu jako tenký let našich vlastních pohledů na svoji vlastní skutečnost. A tam asi můžu přiblížit i za sebe. Přicházíme na to, že ono je fajn to vlastně relativizovat, ten svůj pohled, protože mám pocit, že docházíme do určitého stavu jako významného odlehčení toho svého vlastního života. A zároveň tím přirozeně otvíráme tomu obrovskému prostoru toho poznání, které k nám může tím způsobem přijít. No a možná, že je to i o tom jako čistě prakticky, že člověk se může díky tomu začít radovat z toho, jak ty druhý jsou jiný a jak to vnímají jinak. A já jim nemusím se nutit jako svůj pohled na svět mě zajímá, jak to vidějí oni a jak se v tom cítějí. Jo, to je vlastně. To, já bych řekl, že to člověka, že ten život je lepší, jo, než když jsem díler svého vlastního názoru a postoje a přesvědčení, a ty druhý jsou trošku takový pomalejší, nechápavější, a takový netvárný. Mě s tou skutečností vtahuje pořád to téma, přiznám se. Popisoval jsem nějaké video, které jsem viděl ohledně toho, jak být ve svém vlastním životě alfou. Mm -hmm. A ono to vlastně s tou vlastní skutečností vlastně souvisí. Ptal jsem se, tak jako filozoficky, když jsme spolu o tom mluvili, jestli ten lev na té prérii ví, že je lvem a jestli ta samice vlka, která vede celou smečku a jsou tam mnohem silnější jedinci, protože jsou tam i vlci, jako mužského pohlaví. Jestli ona potřebuje jako vědět, že je alfou, aby, aby mohla vykonávat tak to, to, je možná o té skutečnosti taky naší. Já myslím, že jo. No. Mně to připomnělo jeden kreslený vtip od Jamesa Tarbra. Myslím, že to je James Tarber, který psal nádherní, takový humoreskní povídky a doprovázely někdy ilustracema. Velmi, velmi jako kouzelnýma. Jeden jeho z nejlepších vtipů kreslených je, jak je vysí chlapík na stromě, jako je oběšený. A k němu běží pes a ten už na něj štěká ze spoda. A tam v pozadí je vidět, že už se otvírají dveře domu, a lidi z toho domu vycházejí a běžejí k tomu stromu, na kterém vysí ten chlap. A ten chlap takhle na toho psa dělá. On má takovéhle vtipy, prostě. Jo. A jeden jeho vtip je právě, že stojí pes na dvou, zúčastnil se banketu, v jedné pacce má doutník a v druhý drží skleničku šampaňského. A tam jsou dvě ženy a mluví o tom psovi a říkají, on neví, že je pes. <laughs> a samozřejmě, jako, ta otázka je podle mě hodně, hodně důležitá a klíčová, že? Jo? protože spousta věcí funguje úplně perfektně, když o nich nevíme a vlastně je nereflektujeme. Ve chvíli, kdy... Je to vlastně podobný, jako když je třeba náměsíčnej. Že jo? On jde jako po vrcholu střechy, jde úplně bezpečně, naprosto jako Precizně, dokud ho neprobudíme. Když ho probudíme, do té doby on je vedený, že jo? Je vedený nějakým instinktem nebo nějakým jiným typem vědomí, my mu říkáme nevědomí, ale najednou my ho probudíme na té střeše a v té chvíle mu hrozí, že spadne. To znamená, že když si ten lev řekne, no, oni mě celkem slušně respektujou. A nebo si ta samice řekne, to je stejně zajímavý, že on je dvakrát tak velký jako já a dělá to, co já chci. Podle mě tam začíná ten problém, tou, tou reflexí, tou otázkou. Už to není samozřejmý. Mm -hmm. No a tam se dostáváme vlastně, když bych to parafrázoval, tak my se můžeme bavit vlastně na základě těchto případů, příkladů, se můžeme se bavit vlastně o tom, že jaké to je vlastně pro člověka být tvůrcem toho svého příběhu, být tvůrcem toho svého života. Protože to je v podstatě tohle to, co jako popisuje. Ano, ano. A tak co se tam teda děje? Ve chvíli, kdy mě někdo z toho vytrhne. Co se tam děje? Že najednou padám z té střechy, že najednou samice už nemá vlčí takové postavení, že najednou na lva se vrhnou dva mladší samci a ti ho rozsápou? Tak tomu teda říkejme pochybnost. Až Já si myslím, že to klidně tomu řekněme pochybnost. Protože dokud jsem to nereflektoval, tak jsem o tom nemohl ani pochybovat. A já si dokonce myslím, že ta pochyba a pohyb spolu vlastně skutečně souvisejí. A tohle je mentální pohyb. Do té doby tam ten pohyb nebyl. Nebylo odkud kam se pohybovat. Ale v tuhle chvíli je tam pozorovatel a pozorovaný. Na té introspektivní úrovni. A to už je pohyb. To už je pohyb. A z pohybu bude plynout pochyba. Proto se taky přece říká, že první syn stvořitele, mám dojem, že ten, ten Ahura Mazda, ten Mazdaismus, tam je to velmi zajímavě jako vyjádřený, tam prostě říká, syn pochybnosti. To je ten první syn. Jo? Proto křesťané to mají, že to je ten Lucifer, že jo? to je ten vlastně, já vždycky říkám, to je ten nej, nejlepší, nejoblíbenější syn toho stvořitele. Je to ten první pohyb, ta první pochyba. Je to tak nebo ne? Ptá se. Ta pochyba. Co když se ten pohyb ukotví zpátky v potvrzení toho, že to je takhle v pořádku? Tam hrozí tautologie. <laughs> to znamená, že pochyba přijde a bude horší. <laughs> Protože jestliže já se jako utvrdím v tom, no, to jsem, tohle se mi jenom zdálo. Tohle ne, nebylo ono. Jo, jo. Já mám v jednom svém románu takový, takový moment, kdy bezdomovec se usadí ve sklepě jednoho domu a snaží se tam nepoutat pozornost. Zdá se mu, že by bylo nejlepší, kdyby mohl existovat v tomhle, v téhle místnosti a nikdo by o něm nevěděl. Jenom on si to myslí, samozřejmě. Jo? Všichni ostatní sledují, jestli nebude moc jako ob na obtíž. A když dojdou k tomu, že by na obtíž byl a on je hluboko ponořený v kontemplaci. On v podstatě nic jiného nechce. On chce jenom klid a kontemplaci. A najednou mu tam vstoupí domovník a řekne mu, fuj, měl by se, se nejrychle peumejt. A co tady vlastně děláte? Pak má delší monolog, ten vynechám a nakonec mu řekne, přijdu sem za týden a po vás tady zůstane na ten puch a odejde. A on je vlastně v té kontemplaci, že jo? A teď on úplně neví, jako zdálo se mi to, je byl tady ten chlap jako doopravdy, nebo jenom je to součást mých, mýho rozjímání. Prostě ptá se, že jo? Z pochybnosti nutně musí být otázka. Já si myslím, že to, co jste říkal vy, je obraný způsob, kterým se člověk k tomu může postavit a může si říct, ne, takhle to není. Ale tím se stejně nezastaví ten proces ten proces té to, reflexe, toho uvědomování, toho spochybňování a té potřeby hledat otázky, na které jsou další otázky a vlastně se to větví. V tu chvíli v podstatě bych řekl, že jsem ztratil svůj dosavadní klid a bezpečí a jistotu a naopak vstupuju do neklidu, nebezpečí, nejistoty, neznámého prostoru, může se objevovat úzkost, strach a, a s tím všechno ostatního. Můžeme tomu klidně říkat život. Nevím, jestli je to životno. Já bych tomu radši říkal pohyb. Já totiž teďka přemýšlel nad tím, jestli se náhodou nemíříme do, do tématu nebo vůbec jako do závěru, že v podstatě otázky... My za otázkama očekáváme odpovědi, ale otázky způsobují vlastně jenom další otázky. A tím je to vlastně jako nekonečný pohyb a pro někoho tím pádem možná v jeho vesmíru nekonečné utrpení. Ano, ano. A konec konců, když studujete tradiční filozofie, nejradši mám tu třeba indickou, v tomhle smyslu, tak tam skutečně jako existence je stotožňovaná s utrpením. Existovat znamená trpět, říká indická filozofie. To by potom ale pro nás. Já se na to teda ještě trošku dívám jinak. No? Ale chtěl jsem jenom říct, Ono to že... i je jinak, jo, jo. ale je to, tam je to že strašně zajímavé, že to iniciuje další pohyby. Jo? Já bych to řekl, jestli to můžu zjednodušit, jo? tak já jsem dospěl sám za sebe k tomu, že existovat znamená být vystaven dezintegrativním energiím. Uh -huh. A jestliže jsem vystaven dezintegrativním energiím, pak se zrodí touha po celistvosti. Zajímavé, protože jak když zavřu oči a vnímám ten časoprostor, ve kterém žijeme, tak já vidím energii určitým způsobem modifikovanou na, řekněme, elektrickou. Mm -hmm. Ta způsobuje vzájemný pohyb a narážení. A když ty věci se začnou pohybovat a narážejí do sebe, tak způsobují další energii. A tím pádem vzniká jakési, jako řekněme, štěpení. Což je ta dezintegrace, řekněme, z určitého pohledu. A ta způsobuje vlastně, že se rozkmitává celý ten prostor, celý ten systém. Nastává tam něco jako, řekněme, tomu učení. A to učení nemusí být vždycky jenom nádherné, ale může taky jako, trošku jako bolet. A v určitém, v určitém asi stupni rozkmitání celého toho systému následuje pocit, kež by to zase bylo všechno v jednotě. A tak se dostávám možná přes <laughs> přesvičkou k tomuhle? Je to, je to jako podobný? Je, ale zároveň, že jo, když když o tom budeme mluvit prakticky, tak přece víme, že se nikdy nevracím k tomu, co už bylo. To spíš opouštím. Takže ta nejistota pramení i z toho, že ano, já dneska mám nějaký druh konstelace, nějaký druh poznání, nějaký druh vledu, ale já se snažím vždycky říct, Moje dnešní nejhlubší přesvědčení a nejryzejší přesvědčení je mým zítřejším předsudkem. A i v tomhle smyslu bych asi měl zůstat otevřený vůči vlastním pravdám a jistotám, což konec konců, když se podíváme jenom do, trochu do historie lidstva, tak ty věci, kvůli kterým se lidi popravovali a upalovali, se dneska učej v čítankách. Ale to přece neznamená, že to nejsou předsudky. Jo. No dobře, a teďka udělejme tomu jako nějaký jako mezizávěr, jo? říkám tomu mezizávěr. Tak pojďme si říct, jak teda se můžeme v našich životech pohybovat s určitou jistotou, řekněme takovým jako příjemným jako způsobem, aby jsme úplně moc nenaráželi, jestli na to je nějaká jako, nějaký jako pohled, který by se do toho života dal vnést? Já si myslím, že jo, že, že je takový. A mm, bych to řekl, pokusím se to říct co nejjednodušeji. Já jsem se kdysi setkal s autorem, který se jmenuje John Henry Newman. Je to dost zajímavý týpek. Žil v 19. století v Anglii. Anglie je protestantská v té době, ona je i teď, a byla velmi protestantská. On byl samozřejmě protestant a protože byl chytrej a ambiciozní, tak se stal kardinálem. Takže byl celkem jako zvíře. A tenhle ten kardinál John Henry Newman ze dne na den přestoupil ke katolické víře. V noviny psali, John Henry Newman má pravdu, takže celá Anglie se tedy mílí. Já jsem si říkal, kdybych to Čechovi se snažil přiblížit, tak bych řekl, vzpomeňte si, když byl Havel prezident, a představte si, že by ze dne na den vstoupil do komunistické strany. Myslím si, že by to otřáslo podobně jo? Na, našima domněnkama a, a přesvědčeníma. A proto ten člověk je zajímavý. Jo? On pak vlastně nepatřil nikam, nikdo, ty mu nevěřili, katolíci, že jo? On jednou, jednou snad jenom vysvětlil, proč to udělal. A řekl, katolický ritus z mýho pohledu lépe vystihuje podstatu Boha. To bylo jediný, jak se jako vyjádřil. A on celý život strávil v ústraní a vydal potom knihu, která je pro mě zpráva osamoceného poustevníka. Jmenuje se Soubor esejí o gramatice souhlasu. Velice zvláštní název. A on tam říká, to, o čem mluvíme, je vlastně uvažování. Uvažování. Prout uvažování. A on říká, my můžeme uvažovat formálně, to znamená, vybereme si formu a budeme se držet té formy. Forma logika. Dobrá, osvědčená, máme i rádi. Ona odstraňuje nejistotu z našeho života až po moment, kdy dospěje na svojí vlastní hranici. Tam se dotýkáme paradoxu a jistota, kterou jsme do té doby měli, té ta se prostě normálně hroutí. Jako. Naopak, je to horší, než to bylo předtím. A tak použiju neformální uvažování. To vlastně znamená, že si budu brát formy jednu vedle druhé. Jak mi to přijdou pod ruku? Logika, surrealismus, volný asociace, eh, hlubiná psychologie, historie, fyzika. Jo, ty formy si budu brát a budu říkat si, ukazují k podobné věci? Jo, směřuje to k něčemu podobnému? Jsem rád, když ano. Zároveň nemůžu vyloučit, že existuje forma, která mi ukáže něco úplně jiného, Myslím třeba opak, anebo dokonce úplně něco jiného. Něco, co s tím ani nesouvisí. Takže moje nejistota opět není odstraněná. A ten John Henry Newman říká, ale existuje jeden způsob uvažování a ten fakt můžu doporučit. A on mu říká přirozené. Uvažování přirozené. To znamená, že člověk nic nehledá, po něčem se jako nesápe, ani zbytečně netápe. Je vlastně v té, jak jste to řekl, mně se líbilo to slovo, že jistota. Je vlastně jistota. Tedy, pokud chci mít jistotu, měl bych se držet toho, co jest. A to, co jest, je skutečnost. A zase jsme u toho, já vždycky dojdu k tomu, že ta skutečnost je vlastně to, co se jako skutává. To znamená, roztroušený nějaký pro mě třeba neuchopitelný věci, přece jen zjišťuji, že jsou skutávány tou skutečností. Ona je skutává. Takže já třeba osobně, když to pro někoho to může být složitý, o čem tady mluvíme, tak já prostě hledám ty souvislosti. Mě zajímají ty souvislosti. Jak to souvisí? A říkám si, proč ten Platon řekl, vše souvisí se vším. Což na jednu stranu může vypadat jako, jak to říká někde Jung, že ty velké moudrosti jsou zároveň ty velké blbosti. <laughs> Ale když člověk prostuduje Platóna, tak potom zjistí, proč Platón dospěl k tomuhle přesvědčení, že vše souvisí se vším. No, my se teď dostáváme do takové, jako, když bych to teďka řekl, jak to vnímám, jo? tak můžu jít cestou, kdy začnu pojmenovat skutečnost podle nějakých jako faktických věcí. To znamená, pokusím se co nejvíce oprostit od nějakých emocionálních úletů a snažím se ty věci jako pojmenovat podle faktů. Ale pak ještě pro mě otázka jiného přístupu. Nevede nás to náhodou v životě raději se oprostit od pění? To znamená, my se v určitý moment, kdy se snažíme pojmenovat naši realitu, tak zapomínáme na jeden paradox, na ten fenomén, co běží pod tím, že jediná jistota je to nejisté. Mm -hmm. To znamená, že se všechno mění, že stále jako se všechno jako vyvíjí a že vlastně my jsme tou naší skutečností, my se vyvíjíme taky. To dostáváme se na jako let, který se takhle jako vrávorá a my se vlastně začneme možná trošičku v tom jako utápět. A pak je ta otázka, jestli prostě raději nepřejít do té polohy a říct, dobře, tak jak jsem teď, budu pokračovat dál nějakýma smysluplnýma krokama, použiju logiku, použiju nelogiku, použiju všechno, ale naučím se, jaké to je, jako nelpět na tom, jestli to mám, nemám, dosáhnu, nedosáhnu, bude to, nebude to. Není to náhodou tohle třeba cesta? No tak je to cesta určitě pro ty, kteří e, hodně lpí. <laughs> já nevím, jestli je to úplně dobrá cesta, je to zajímavá cesta pro lidi, kteří jako to lpění úplně v sobě nemají. Ale jako vraťme se, já si myslím, že, že, to, že v tom to jako opravdu tkví, jo, protože jinak by přece nepsali ty filozofové a duchovní hledači, skoro bych řekl jako v něčem právě téměř shodně, že ano, proč vlastně člověk trpí, protože lpí. A na druhou stranu mě vždycky třeba fascinuje, já mám rád ty jako praktické věci, mm -hmm. říkám si, proč ten jogin, protože ano, on ví, život je utrpení, utrpení je lpění, pozoruje tu existenci, a dospěje k tomu, že on se chce prostě osvobodit, on se chce sjednotit, on chce být prostě svobodný, chce překonat lidský úděl. Vidí kolem sebe, jak lidi ztrácejí čas, lpějí, trpějí, nakonec se ještě budou hádat, potom už vezmou do ruky klacky, pak se začnou takhle mlátit přes hlavu. On na to kouká a prostě říká si, no to je přece blbost, jako proč bych tady to dělal, že jo? Ale tak uvažuje o tom, co by dělal jako lepšího, jo? A on potom vlastně dospěje naprosto úplně paradoxním činnostem. To znamená, že on třeba zastaví nebo se neúčastní jako ztráty času, jo, zabíjení času. Přestane ho zajímat jako prázdní řeči, přestanou ho zajímat prázdní činnosti, zábava. Všechno to prostě normálně jako odstraní ze svého života. A pak najednou zkouší tu asanu. Já nevím, jestli jste o tom někdy něco slyšeli. Prostě asana, jo. Velice jako pohodlná poloha, jo. V podstatě, když to z začátku zkoušíte, tak je to, jak kdyby jako člověk mučil sám sebe, jo. Ale mně se na tom líbí, že on vlastně dojde tou ásanou, ve které se teda zabydlí a už je mu v ní dobře, k věmu nekonečna. Pro někoho to může být jenom jako formální slovo. Myslím, že to bude člověk, který nikdy neměl věm nekonečna a nebo o něj neusiloval. Ale tenhle ten chlap, nebo ten jogin, bude klidně několik let hledat tu asanu a bude v ní spočívat, dokud nebude mít věm nekonečná. A potom vlastně začne teda pracovat s tím dechem. A bude s ním pracovat tak, až získá věm věčnosti. Takže on spojí věm nekonečná a věm věčnosti. No a potom teda to on už asi celkem s tím má nějakou zkušenost. Pak se prostě položí do toho samadhy. <laughs> A vlastně já bych řekl, že to je ta jeho odpověď na ty naše otázky. Jo. Akorát, že... Mě, víte co, já když jsem to studoval, tak mě uklidnilo, že existují i školy, kteří, který říkají, že k tomu lze dospět i rozjímáním. Že člověk nemusí dělat tuhle torturu sám na sobě. A já jsem teďka vnímal, uh diváky a divačky, kteří možná za chvilku vyrazí do práce nebo z práce přišli. Tam mají svoji asanu u stolu. Začínají obsluhovat všechny ty děti, připravovat nějaké další věci, do toho mají otevřený notebook, pracují, do toho jim zvoní tři telefony, do toho čtyřikrát něco. A teď to tak jako poslouchají a říkají si, dobře, tak skvělá teorie, otočme jako list, pojďme do reálného života. Jak to mám já, Ideálně nejlépe nějakou formou spojit s běžným prožíváním života mm -hmm. a zároveň s tím, abych, abych e, si takhle jako třeba jako odpočinul a odpočinul nebo někdo, podle toho, kdo co v tom potřebuje. Víte, co bych doporučil? Staří alchemisté měli úžasný pořekadlo. Říkali, víte, proč slepice vysedí vejce? Ona ho nevysedí proto, že 24 hodin denně na něm sedí to by ani nedokázala. Ona má nějaké věci, které musí mezi tím si zařídit. Ale v srdci je pořád s tím vejcem. Ona v srdci je pořád s ním. Takže jestliže v bytosti se zrodí hluboká touha po sjednocení a v srdci s ní udrží kontakt, tak může chodit do práce, telefonovat, jezdit autem, může i jako se rozčilovat, může tápat, být úplně zmatená, říkat si, že co to je, nebo co to není, nebo proč oni, nebo proč my. To všechno klidně může dělat. Ale když v srdci zůstane s těma vejcema, jako ta slepice, s tou touhou po tom sjednocení, tak už je vyslaný záměr, je vysílaný permanentně a on přitahuje ten osud, ty události a On to říkal, i přece ten Ježíš to říkal, dobře, klepejte a budou vám otevříno. Otevříno je, my si to zavíráme sami. Ale já bych doporučil tohle, těm hospodinkám. Zůstaňte v srdci se svojí touhou. Hospodinkám, to jsou <laughs> lidé velmi... Hospodářům. a hospodářům. Hospodářů, hospodářů. hospodářů, ne, pro mě tohle to je jako statut velmi vysoký. Hospodyně a hospodář. Pro mě jako já rozlišuju vlastně mezi hospodářem a majitelem. Majitel mě moc nezajímá. zajímá. To je člověk, který chce něco mít a chce to nad ním mít kontrolu a chce to ovládat. Ale hospodář, ten se o to stará. Mě to přivádí zpátky tohleto poslední vyjádření a o tom přivést se zpátky k tomu srdci a, a cítit si to jako uvnitř toho srdce. Ať se děje, co se děje. Tak nás to přivádí možná zpátky k té alfě, vůbec k tomu mm -hmm. tvůrci svého života. Protože pak je otázka, jestli ten lev e, tam náhodou stále přítomně není e, a vlastně tím pádem tam nevznikají vůbec žádné otázky na jeho vlastní identitu. On prostě je. Ten lev to má dobrý, on to má jednodušší, svým způsobem skutečně jednodušší, protože on nemůže se odchýlit od té trajektorie. Mm -hmm. A tu trajektorii mu dává duch. Proto třeba v Egyptě byly bohové zobrazování jako zvířata, protože pro ně, pro, pro jejich meditaci a kontemplaci bylo zvíře, reprezentovalo právě tu tu stabilitu. Jo, to, že lev je lev a hotovo. A bude vždycky lev. Jo. Když lva pustíte mezi lidi, tak on bude vnímat, teda nemyslím, že se rovnou na ně vrhne, že s ním bude se zžívat. Tak stejně pro něj vy budete lev a já pro něj taky budu lev. On je lev a všichni jsou lvi, prostě, jo. to je jeho svět. Jednou mi vyprávěl kamarád, že viděl jelena, který měl tak třeba před metr a půl, dva metry, prostě rozložitý paroží, běžel lesem, kde stromy od sebe nebyly dál než půl druhého metru. A on říkal, já jsem viděl, jak ten jelen běží tímhletím lesem a věděl jsem, že to není možný, to nejde. On má tady dva metry, tady jsou stromy, ty jsou metra a půl a on běží tím lesem. On nevěděl, že to nejde. Jako ten pes. On, nevěděl. on to nevěděl. On prostě takhle běžel. Takže tam je štěstí v tomhletom smyslu. A já bych řekl, že člověk je je to výsada a je to i uh, jako martýrium. Je to obojí, obojí v jednom. All inclusive. All inclusive. All inclusive. A mám dojem, že ta duchovní cesta. Miluju ten příklad, který někdo řekl, že když se ptal stvořitele, proč vznikl svět, tak stvořitel, který se zamyslel a řekl: Já jsem na chvíli ztratil pozornost. A už to bylo. A pak říká: A duchovní cesta je tady právě pro ty, kteří se chtějí vrátit. O tom vlastně mluvíme, že jo? Do toho stavu, který je stavem štěstí, harmonie, jo? který je stavem kdy člověk jako netrpí, anebo aspoň netrpí zbytečně. Takže já, já, si myslím, že jako tudy ta cesta vede pro toho člověka, že nejdřív vlastně trpí, protože pochybuje, nic není najednou samozřejmý. To mi vždycky říkají lidi, že se třeba učí, mám hodinky, že jo, ale já se učím odhadovat čas, jenom tak jako intuicí. Jo. Prvních týden to trefí na minuty. A pak přichází dva roky šíleného martyria. Netrefí nic, trefí, o hodinu je jinde, o dvě hodiny je jinde. Jo. A to je to, o čem mluvíme, to je ten boj, jo. to je vlastně ta práce. A já si myslím, že ona je samozřejmě, když už člověk je, je v ní trochu pokročilejší, tak už může říct, že ta práce je hrozně užitečná a, a doporučovat to lidem, kteří to mají před sebou a vědět, že to a nebude pro ně dobrý a že budou naříkat a alkát a budou říkat, tenkrát to bylo lepší, když jsem to nevěděl a fungovalo to líp. A pak si myslím, že, že je famózní stav, nebo spíš mezi moment, kdy znovu, ale už jaksi vědoměji, z nitra bytosti přijde zpráva a už tu pochybnost, už to na ní vykašlí. Už ji nemusíš dál jako, pěstovat. Ale musí přijít z nitra bytosti, ne z ega. Ego řekne, a co blbneš a proč furt pochybuješ? Ne, to musí zase jako ta touha po tom sjednocení je znitratý bytosti, tak znitratý bytosti přijde zpráva, už nemusíš dál se trápit pochybnostmi. A to, je, to jsou dveře k tomu sjednocení a to sjednocení je jiný. Hmm. To je potom velká úleva. Ohromná. Všichni, co jsme to určitě v nějaký moment zažili, můžeme potvrdit. A je to jako kdyby člověk, přesně, jako kdybyste si vzpomněl, kdo jste. Hmm. Když se dívám na, to, na tu cestu životem, jaký šlapeme, přemýšlíte někdy o tom, jestli to, náhodou, jestli to má mít nějaký jako výsledek a cíl, anebo jestli právě naopak, tak jak ty kliše někdy jako popisují, že i ta cesta je cíl, jestli náhodou ta hra není tak dokonalá, že vlastně je pro nás jako spásou zamilovat se do té hry. Jo, já si myslím, že to je tak, jak říkáte. A zároveň mám dojem, že je tam ta touha po té proměně. Totiž kdo vlastně je spokojený s tím, Jakože, že, by řekl, když ten Faust přece propadá ve chvíli, kdy řekne, okamžiku si tak nádherný prodli, prodli navždy. A nebo ten moment, kdy ten člověk řekne tak a je to hotový. Mám dojem, že tam odtud někde pramenějí ty, ty skázanostní procesy. Zatímco získat lásku k proměně, získat lásku k transformaci, mám dojem, že to je trochu už pro pokročilejší duše, který tohle fakt milují a baví je to a zajímá je to. A oni se potom už nebudou, proč by si kladli otázku, co jako bude jim stačí, co je. S něčím jako... Ano. Vlastně je to dneska jako zajímavější, než to bylo včera. Jako kdyby se ten život proměnil spíše v cestu dobrodružství, hmm? než v něco, co za sebou musím takhle jako projít v krocích a když to udělám takhle, tak to snad bude dobrý. Je to jako dobrodružství. Ano. Vlastně jako netuším, co se úplně stane zítra a člověka to vlastně jako dovádí takové jako vzrušení. A pak si myslím, že vznikne logicky a nutně otázka, jestli si s náma někdo nehraje nějakou jako, jako šarádu, takovou jako trochu, jestli někdo trošku s náma jako tady divně neexperimentuje. A já, já bych řekl, že všechny tyhle otázky jsou jako dobrý a důležitý a taky je dobrý úplně si k nima třeba ani nezabývat. No, ja. Protože k čemu vlastně jsou jako užiteční. Ale já, jak jste to řekl, já mám určitou představu, proč se to děje. Ale nevím, jestli nebude pro, pro posluchače a diváky trochu jako komplikovaná, ale já to zkusím. My jsme předtím se toho dotkli, že existuje pradávná představa něčeho jako pléromatu nebo nejzasší nerozlišenosti, což je jakýsi počátek i cíl cesty, je to zdroj který pro mysl je obtížně uchopitelný, dokonce bych řekl, že mysl se musí v podstatě rozplynout, když má vstoupit do tohohle prostoru. A vždycky se tomu takhle bralo se to tak, to je vnímáno jako to nejzasší božství. A já jsem třeba říkal, že pro mě ta zkušenost, když tam jako vstupuju, je nejblíž něčemu jako mlha. Jo, je to jako neroz, prostě nerozlišenost. A skoro bych řekl, že jsou tam odstíny světla a tmy, určitý třeba šedi, mohlo, mohlo by se říct. Ale zároveň to sjednocení, o kterém mluvíme, je sjednocení mnoha různých aspektů. A v člověku je ta touha po tom sjednocení. A on může si to, jako udělat, tak bych řekl, jako zkratkou, tu cestu k tomu sjednocení. Jako když máte na paletě, barvy různý, vezmete štětec a jako, sjednotíte ty barvy. Vznikne taková břečka. Já bych řekl, že lidstvo má dost silnou vášeň pro tyhle ty zkratky a proto například existuje davovej konzum. A, a jakoby, no vlastně dav. Jo. já nevím, jestli existuje, ale z určitého pohledu jistě ano. Je to ta zkratka. Já se nedostanu k tomu sjednocení tou Cestou náročnější, vezmu to jako krátkou uklikou, a v podstatě se, jsem v tom blátě, jsem v té kaši. Ale alchymisti a všechny kultury, který znám, milovali takovou barvu, která je měňavka. Já ji říkám měňavka, jo? má to třeba páv na svém ocese, nebo Skarabeus mm. má tuhle tu barvu a vždycky znamenala znovu znovuzrození, sjednocení, transformaci. A mám dojem, že to je vlastně sjednocení, kdy ty barvy zůstávají sami sebou, ale přitom jsou sjednocený. Ta barva je jiná a taky vyvolává jiný asociace. Takže moje představa je, že možná se to děje proto, aby to pleroma, který v tuhle chvíli je třeba jako mlha, různý odstíny šedi, aby získalo tuhle barvu. Aby se rozářilo touhle barvou prostě. A že možná to je ten sen toho stvořitele. A my jsme ty kousky, které můžou vstupovat do té měňavkové barvy a tak jako oživíme něco, co je zatím potenciální. A třeba až tohle oživíme, tak přijde jiný sen, co já vím. Ale to je, jako moje, to je můj způsob, jak já se dívám na to, co tady prožíváme. Hmm. A proč mě baví se toho zúčastnit? Mě to taky baví. <laughs> My jsme se tady dotkli předtím ještě tématu, protože teď říkáme nějaké jako pozice, vyjadřujeme se, to je fajn, komunikujeme, jak jsme se bavili o tom, že důležité je v životě komunikovat, aby kanálem mým to teklo tam a zase zpátky, to je prostě důležité. A bavili jsme se o tom, že žijeme takovou dobu, nevím, jestli si na ní stěžovat nebo nestěžovat, mě to moc jako nezajímá, ale, ale, prostě žijeme takovou dobu, kde je spousta různých jako proroků, to znamená, je spousta lidí, kteří zaručeně ví, jak ty věci jsou, anebo zaručeně ví, co se má dělat. A došli jsme až takovému jako tématu jako falešného proroka. Jo? E, tak teď jsme tady jako se nějak vyjádřili a spolu dva jsme falešní jako, prorokové. A krásně jsme relativizovali, jak jsme se o tom spolu kdyby bavili, že je vlastně jako velmi příjemné se do toho role postavit ve smyslu říct, možná to tak vůbec není. Ano, ano. E, jak se díváte tady, tady na tohle? No, já jsem přesvědčený o tom, že vlastně ten rozdíl mezi, řekněme, prorokem a falešným prorokem není moc velký. A domnívám se, že hodně, hodně mám rád Jiřího Suchýho, který má takový verš, nekamenujte proroky, kamenujte pro něco jiného. Tam myslím, že jako je určitý druh záblesku. A vlastně, já bych řekl, že dokud člověk je ochoten připustit, že on sám by mohl být falešným prorokem, tak je to docela hygienický. Zatímco ve chvíli, kdy tuto možnost úplně a priori vylučuje, tak je poměrně narůstá nebezpečí, že by to mohl být právě ten falešný prorok. Ale kdo to vlastně je, že jo? Protože spíš si to definujeme. Přece prorok je někdo, o koho vnímáme, že skrze něj mluví to božství. A teď jde o to, jak, jak mu do toho my, jako ego nebo nějaký já, ale spíš to ego, jak hodně do toho kafráže, jak to jako zkreslí, jakým způsobem to vohne. A myslím si, že čím více to vohnutý, tím je ten prorok falešnější. Zatímco čím jaksi volněji, nezaujatěji a otevřeněji ponechává ten průchod, tak bych skoro řekl, to by mohl být ten prorok. Jo? Jako máte někdy dojem? A, ah, jako úplně, úplně se vám uleví, někdo řekne něco, co máte hluboko v sobě, ale neřekl byste to třeba, jo? A on to, skrze něj to je řečeno. Jako kdyby jsme si říkali, dobře, ono je asi zajímavé, možná při tom, když někdo zrovna něco vypráví, se postaví do té role pozorovatele sám sebe, té vlastní reakce na to sdělení. Protože mám pocit, že teď, jako, jak se mi to rozvíjí po tom, co říkáte v hlavě, tak si říkám, ono je vlastně daleko důležitější, jak já vnitřně uchopím ty informace, co ke mně tečou, než to, co je řečeno. Protože ve chvíli, kdy, i když by někdo hypoteticky mohl být, řekněme, falešným prorokem, zaručeně ví nějaké zprávy tady z galaxie 367 a začne to jako vyprávět, to nechci nijak jako znevažovat, jenom jako relativizuju, tak to vlastně znamená, jak já to použiju pro svůj život. A já mám totiž jako do jisté míry pocit, že se dotýkáme, aspoň já bych přihodil takovou jako svoji část jako receptu na život. Pojďme se vždycky dívat na ty informace jako z pohledu, co já si z toho vezmu, jakým způsobem já to použiju pro svoje vlastní paradigma toho života. Ano, ano. A tím pádem se každý v úvozovkách falešný prorok stává v podstatě učitelem. To je taková úleva. No, to jsem rád, že to říkáte, protože já se taky zabývám samozřejmě tím, jaký smysl je toho, že jsou tady ty falešní prorokové. A já bych řekl, že tohle je jeden z velkých smyslů jejich. Jo. Že oni fakt jako člověka dobře slušně zmatou, zavlečou ho do nějakých pitomostí, vytáhnou z něj spoustu peněz. Jeho život, který předtím mohl být docela v klidu, taky úplně v troskách. A myslím si, že to není špatný. Defragmentace nastává jo, i jo. toho života, jak jsme to popisovali. Může to urychlit ten vývoj? No z určitého pohledu určitě. Mě, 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 mě pořád napadá, když si, není to tak dávno, říkala mi jedna moudrá žena, když jsme se bavili na téma, jak lidé se neustále snaží udržet nějaké vibraci a vlastně pak jsou strašně zklamaní, že řeknou, teď mi spadla. Teď jsem zase jako. Ohají, tak Vždycky říkala, není až tak důležité, jestli rosteš a padáš ve své vibraci, ale důležité je, jestli zachytíš tu zprávu ano. a nějakou formou se pokusíš vrátit zpátky tam, kde ti je dobře. A kdyby se ti to podařilo jenom jedenkrát, třeba za měsíc, na chviličku, tak je to skvělé. Rozhodně, rozhodně. A možná, že je to i o tom, o čem jsme mluvili před chvílí, o tom vývoji kde to, co pro člověka bylo kdysi skutečně velmi obtížný, pro pokročilejšího člověka už je lépe dosažitelný, ale opět jemu se budou otevírat jiný horizonty. Jo. Já mám rád toho Hawkinsa, který prostě říká, představte si, že člověk, který navibroval někam třeba na těch 600, 700, skutečně už nemá jiný zájem, než je spása lidstva. Ale on, on opravdu nemá jiný zájem. Jeho skutečně už nic jiného nezajímá. Proto ta meditace vyplodí modlitbu typu ať všechny bytosti jsou šťastní a když to jde tomu člověku ze srdce, tak už jasně směřuje k té vyšší vibraci. A potom to začne žít, skutečně to pro něj je, je to opravdu jeho zájem. Nemá hmm. jiný. To je fajn, že to říkáte, protože mě to asociuje hned jednu věc, kterou bych rád otevřel. Já bych se osobně rád zase přemluvil přimluvil o to, aby často pozoruju, jak lidé mají pocit, že tam, kde jsou teď, je to špatně, a tam kde jsou jiní tak je to úplně skvělé. To znamená, že kde je teď moje vibrace, ten člověk vibruje takhle vysoko, tak to je asi správně. Bych jenom se moc jako přimlouval za to, aby jsme vůči sobě byli jako laskaví vůči sami sobě a hlavně nevinili se. Protože ty cesty má každý úplně jinou a každý si tady prostě plní nějaké svoje věci, takhle já to vnímám. Samozřejmě. A není lepší a horší. Taky jenom jestli se v jako souzníme, anebo jestli to ještě vidíte. Já jinak. věřím tomu, že každý, kdo je na vyšší vibraci, prošel všema předchozíma fázema. A proto, pokud tam opravdu je, tak nemůže mít nic jiného než hluboké soucítění se všemi fázemi, ve kterých se lidi pohybují. Protože on je dobře zná. Ano, ano. Proč by je posuzoval? Já myslím, že po tomhle už se mi chce jenom mlčet. Nevím, co s tím uděláme. <laughs> <laughs> Budete muset něco říkat. Mně se líbí, je. že vlastně mlčíme celou dobu. Jo. Že to, co, o čem mluvíme, to jako vyvěrá z toho ticha. Jo. To, to by, takhle to vnímám. Jo? A mně hmm. to přijde, že to, že to, je, že to je moc hezký a že to je dobrý. Ale mě tam předtím něco skočilo. Když jsme o tom mluvili, prorokové, nárůst, vibrace. Ano, já už vím, to, to, co jste řekl, on to řeší ten Hawkins. On vlastně říká, že, prů, že běžný člověk za jeden život v té, v řekněme, od nuly do té do tisícovky se pohne o tři až čtyři body. Ale jsou lidé, jejich touha po sjednocení je tak veliká, že se můžou pohnout mnohem víc. Mnohem víc. Ale já bych stejně, protože já zase, kromě toho, že tady takhle filozofujeme, tak já dělám jako praktickou terapii. A já jsem spíš ten, kdo těm lidem říká, jste tam opravdu? Jste opravdu tam, kde si myslíte, že jste? Ptejte se svých snů. Ptejte se svýho osudu. Ptejte se synchronicity, která k vám 24 hodin denně mluví. Neříkám, že skepse Ona může být někdy jako otravná, ale někdy je velmi užitečná. Řekl bych jako přílišnímu optimistovi, bych řekl, zkus to trochu zamíchat tý skepse jako, do toho svého optimismu. A tomu přílišnému skeptikovi bych řekl, hele, může to být jako zajímavější, otevřenější. Jo? Jako, v tom to je, v tom to je. Jo. Konec konců my nevíme, že, jak, to, jak to vnímá ten divák. Ať si to vnímá po svým. Možná, že někdo už dávno si zaklepal na čelo a řekl si, maria, jako tohle je to ztráta času. Mám vibraci 1500. <laughs> Přesně. Jo, jo, ale já si myslím, že jako skutečná vibrace je něco, v čem člověk stejně je, ať se mu to líbí nebo ne. Prostě je v tom. Mě spíš zajímají ty případy, že někdo žije hluboko pod svoje možnosti právě proto, že si myslí, že tu svoji vibraci, kterou má, a druhý lidi to z něj třeba i cejtějí. A on si myslí, že nemůže. To jsou pro mě neuvěřitelně zajímavý případy. Vy jasně vidíte člověka s velkým potenciálem. takovýhle člověk bude klidně daleko víc trpět. A bude vlastně i klidně asociální. A on se může stát. On může hodně jako hluboko klesnout. A stejně to pořád z něj vyzařuje. Ten lev. Ta alfa. To, co on je. To, to jsou, jsou zajímavé vlastně případy. A když si pak vzpomene, tak to je radost. To je potom jízda. Mimochodem, kdybych měl ještě parafrázovat to video, které jsem viděl o té Alfě, tak ten buddhistický mnich hovořil o zajímavé přesvědčce, on teda hovořil o mužích obecně, ale vzhledem k tomu, že já jsem vyvážený snad na všechny strany, tak se vždycky sem se vnímám, tak je to určitě i pro ženy. On říkal, ona ta Alfa nakonec, nebo ten muž, ten tvůr, nebo ten, ten tvůrce svého života, to má vlastně jednoduché, říkal. Ono je to vlastně o tom, že když takhle fungujete, tak vlastně ti ostatní vás vidí tak, že daleko více přemýšlíte, pak něco srozumitelného někdy říkáte a pak hlavně okamžitě konáte. Tímto jo, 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 jo. tím to video skončilo. To je dobrý. To je dobrý. Jo. Konec konců ono se to dneska ukazuje, že ty všechny ty výzkumy, které jako vedou, často to vypadá od nikam, ale Někteří jsou moc zajímaví a říkají, že se to stejně všechno děje. Že my maximálně to jakoby reflektujeme a mozek si vytváří iluzi, že to řídí. Ale každý, kdo má hlubší vhled do těch věcí, tak říká: Ne, to se stejně děje všechno samo. Všechno se to děje samo. A ještě hlubší lidi pak řeknou: Pokud něco vnímám, tak bych tomu nemohl říct jinak, než to. To dělá to. A já si vytvářím iluzi, že to dělám já. Ne, to koná to. To skrze to dělá tamto. Proto, proto já třeba, pro mě, já, je fakt užitečný si představit, že ta mlha má ten sen o tom, že se rozsvítí tou barvou. Protože jsem jenom člověk. Je to pro mě vlastně líp, mi, dělá mi to dobře. Mám z toho radost. Nevím, jestli to tak je. Mm -hmm. Ale proč by to tak nemohlo být? Určitě. Já mám totiž jako pocit, že jak se pořád hovoří o tom, buď tvůrce svého života, je to vlastně všechno tak trošičku, jako je v dnešní době, jak je to, ho, to hodně a všechny možné zdroje, tak je to všechno tak trošku jako kliše. tak nás to ale vede vlastně k velmi podobnému závěru. Nás to vede o to, je jedno, kdo jsi, kde jsi, čím jsi, s kým jsi, ale ty můžeš každý den něco vykonat. Co budeš chtít, jak chceš, jak to cítíš, jak to vnímáš, něco vykonej. A pokud to budeš dělat skutečně, souznění s tím, co si opravdu přeješ, tak pak tam nejsou otázky. Je to tak a zároveň bych řekl, že je tam ohromně teďka, my se, jsme se dotýkáme se toho už po několikátý, tak já bych to možná zkusil pojmenovat. Hmm. Já tohle vnímám jako koperníkovský obrat římská dvě, protože když ten Koperník vlastně přišel s tím, že ano, všichni vidíme to slunce a všem je přece jasný, že slunce se kolem nás otáčí, že? Pak přijde ten koperník, kouká na to pozorněji a řekne: Pardon, ono to je jinak. My se točíme kolem Slunce. Jo? No tak, jak dlouho si ty lidi ťukali na čelo? Že? To byly stovky let. A dneska už to víme. Dneska už nám připadají divný ty lidi, kteří říkají něco jiného. Zatímco vědomí a poznání toho, že člověk tvoří tento svět, on si tvoří tento svět, každý z nás si tvoří celý svět, ty. Subatomární fyzici a ty hlubinní e, filozofové a transpersonální psychologové se shodují v jedné věci. Zdá se, že tvoříme i hmotný svět. My jenom nevíme, jak to děláme přesně. Ale vypadá to, že to tvoříme celý. No tak to je srovnatelný s tím, když ten Koperník řekl: My se točíme kolem Slunce. Protože vlastně a tentokrát to slunce, který je tím těžištěm, se vlastně ukazuje vevnitř. Předtím bylo venku. Teď se bavíme o slunci, který má člověk v sobě. To je ta alfa. To je to, co tvoří. Co tvoří. A jestliže, se, jestliže jsem na tom, můžu se na tom podílet, účastnit se toho a dokonce v tomto smyslu to se zajímá o to, tak jako. Nevím, mě, mě teďka zajímá jediná věc. Předtím to trvalo 300 let. Jak to dlouho bude trvat teď, až toto se stane běžným povědomím? A jak to promění svět? Mě to zajímá taky, protože mě to okamžitě spustilo. Eh, pozoruju někdy eh, ty vědce, kteří bádají a zkoumají vlastně na těch urychlovačích eh, částic. CERNu a všude možně jinde. A dívám se na to, jaké práce jsou vybírány, aby byly oceněny nějakýma nejvyššíma oceněníma za fyziku a tak A ty práce jsou víc a více o posunu, o tom, že vesmír je živý, o tom, že toho víme málo a že to vypadá spíše, že to je úplně jinak. A že se ty věci hodně jako proměňují. Takže já věřím tomu, že ta doba třeba nemusí být vůbec dlouhá. Možná ano, možná ne. Uvidíme. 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 Každopádně už se to děje. Už se to děje. To určitě. je na tom vlastně to nej, nejzajímavější. A to, co proti tomu stojí, myslím, že je setrvačná síla nějakých starých příběhů, který pochopitelně se snaží strhnout naší pozornost. To je jako velmi praktická věc. Člověk místo toho, aby volil to v sobě, tak je jaksi nabádán k tomu, aby někde něco volil. <laughs> Volte operátora. Volme operátora. A právě myslím si, že ten zvláštní obrat do toho nitra, protože svět byl teďka několik tisíc jako velmi silně, několik tisíc let velmi silně extrovertovaný. Jo? Byli jsme jakoby vypuzováni z nitra ven do toho světa. A tam jsme měli dělat ty věci. A byli jsme k tomu vlastně jako svedeni. Já bych řekl, že ta extroverze možná měla svůj smysl, jo? protože jinak by to tady takhle nebylo. Ale narazili jsme na extroverzi, na jak hranici extroverze a logicky se probouzí prostě introvertní prvek, který to právě to slunce vrací zpátky dovnitř, vrací ho do nitra. Mě, mě, vlastně, jako nevím, znáte ten film Nádherná zelená, mm. to je pro mě vlastně prorocký film, který dokonce, oni ho natočili, myslím, francouzi v roce, teď nevím, jestli 97, je poměrně starý. A tam ho strčili do trezoru. To je film, který strčili do trezoru. Prostě, jo. Samozřejmě komundírové ty to mě jako jednodušší strkat věci do trezoru. Tady se jim to přece jenom trošku rozuteklo a za pár let už si to lidi sdílejí a dneska to můžete vidět na Netflixu. Ale pro mě to je film o tom, jak by mohl vypadat svět, až lidi budou si vědomí svojí kreativní energie. Samozřejmě, protože ono totiž, víte co, podle mě je dobrý říct jednu věc, protože ta skepse nemůžeme ji ignorovat. A podle mě mnoho lidí řekne, no tak když jako lidi budou tvořit svět, tak ho prostě zničí, protože jsou to blbci. To je, bych řekl, jako typický druh předsudku, který tady okamžitě zazní. Jo. Jenže on existuje vesmírný zákon, který vnitřně známe všichni, ale možná na něj někdy zapomeneme, že ten růst je růst od té bestie, od toho netvora, od toho démona, k tomu andělu. A ne v obráceně. Protože ten netvor neví, že je netvor. On, se, on přestává být netvorem ve chvíli, kdy si to uvědomí. Kdy bolest, kterou sám působí, dopadne na něj. To je ta chvíle, to je třetí transformace a on začíná směřovat k andělovi. Ale anděl byl netvorem, proč by se k tomu vracel? My jako máme vyzkoušený destruktivní způsoby manipulace, likvidace, ovládání. To všechno máme dobře vyzkoušený. A já věřím tomu, že čím víc budeme vědět o tom, že to tvoříme my, tím mí nás bude zajímat to, co nás jako nebaví. Koho baví, když někdo druhý mu ubližuje? Nebo když si nechává ubližovat? Není zajímavější tvořit synergii mm -hmm. a užívat si ji. Určitě ano. Mám pocit, že máme udělat takovou jako, jako přestávku, takový break. A ten break vyplní jednou důležitou věcí. Takže mm -hmm. to tady jako vůbec nezaznělo. Že tady nemáme jenom jako chytrého člověka s mnoha věmama a který prošel spoustu životníma zkušenostma. Mluvím o vás. <laughs> ale e, že kromě toho taky spisovat. Mm -hmm. jako, to, to by, jako bych rád dodal, protože mám jako osobní zkušenost s knížkama, tak to jenom jako bych chtěl předvést, tak, aby si to tak jako je vidět. A já jsem popisoval tuhle knížku takovým jako osobním příběhem, ten nechť zůstane mezi náma, ale e, je to moc hezká knížka, jmenuje se Cesta, tak možná pro diváky, kteří úplně neznají, je to velmi hezké, velmi čtivé, moc vtahující a já si troufám říct, že je moc jako poučné. A dokonce bych řekl, jak jsem to popisoval, jak jsme si to říkali, že je to kniha, u které jsem si jistý, že po pěti letech, až se k ní vrátím třeba, taky bude číst jiný člověk, který a tu knihu napsal taky potom jiný člověk z toho vnímání, že vlastně jako opravdu roste se mnou. Tak, tak tohle jsem chtěl říct. Je něco, na co jsme zapomněli? Kromě toho taky. Člověk, který jste, člověk, který hodně přednáší, hodně se podílí na, řekněme, veřejném životě jako takovém. Co jsem zapomněl? Něco pikantního chceme slyšet. Ha, pikantního? sakryš. Jo, že tady bude fakt jako deset vteřin ticha, nebudeme se vůbec moc nadechnout. <laughs> My jsme, když jsme vysílali v rádiu, to bylo to rádio Mama, tak jsme právě hodně snili o tom, tam je totiž opravdu zákon rozhlasový, že tam nesmí být ticho delší než 10 vteřin. A tady si to můžeme dovolit, proto je možná to tak přichází. Tak jo. Já bych k tomu rád jednu věc přece jenom řekl. Prosím vás, nic z toho, co tady bylo řečeno, vůbec jako neberte vážně. Ve skutečnosti to je reklama. To bylo hodně pikantní. <laughs> Napadá mě tisíc důvodů a tisíc jako myšlenek na to, na co to byla reklama. A to si necháme, to si necháme potom na nějakou diskuzi. Hádejte na co. Hádejte na co. Píšte do komentářů. <laughs> Mně tam přišlo jedno téma, ještě předtím, než jsme udělali tenhle ten uh, reklamní break na, na knihu. A mimochodem, to není vlastně reklamní break, protože ta kniha už je, je vyšla mnoho, mnoho jo, jo, jo. let zpátky a, a je tady s námi už jako hodně dlouho. Ale přišlo mi jako strašně fajn tady zmínit, protože jsem vlastně zjistil, že to je jedna z mých srdcovék. Tak to jsem fakt vlastně? A opravdu se vytasila z knihovny, já jsem ji vlastně i hledal. Já říkám, kde jsi? A on říká, tady, tady. Tak mm -hmm. jsem jako vytáhnul a přinesl jsem ji, ale přišla mi jedna ještě otázka, která mi tam vlastně jako plynula. Jak jsme se bavili o tom postoji toho člověka k životu, jak se na to jako dívat, jak s tím možná pracovat, jak se netrápit, jak něco, jak něco. Spousta těch lidí žije v nějakých vztazích. To znamená, mají nějaký rodinný vztah, žijou s manželka, manžel, mají nějaké děti, mají nějaké mm -hmm. okolí, rodiny, mají nějakou práci a tak dál. Zkusme to celé nějakou jako jemnou formou zarámovat ještě do těch vztahů. Jo? Protože jedna věc je, jak to prožívám já, jak se o to snažím já, mm -hmm. ale existuje mnoho příběhů, kdy ten člověk se snaží sám za sebe, ale jeho okolí ho možná jako vyloženě potírá jeho aktivita. Jak se díváte tady na tohle? Samozřejmě, tohle je velký téma jo? a hodně široký, já se ho teda pokusím zjednodušit. Já bych doporučil každému, aby v těch vztazích, a zejména jsou to vztahy rodinný, hl hluboký, přátelský, za prvé je dobrý vědět, že k vám nepřicházejí jako cizí lidi, přicházejí vlastně jako nějakým způsobem sourodí, podobně vybrující duše, který řeší i podobný téma. Možná to řeší jako jinou formu, ale v podstatě nerodíme se jako s cizejma lidma do rodiny. Určitě ne. Ale přesto bych chtěl říct, že vztah je výsledkem dohody nebo dohod. Ty dohody jsou vzájemný. A ty dohody nejsou samozřejmostí. A moje zkušenost je, že ve vztazích, takovejhle vztazích, který nám připadají, že jsou daný, a my zapomeneme na to, že jsou to dohody, že lidi se ve vztazích často chovají skutečně, já bych tomu řekl, použiju slovo nestoudnost. Já použiju, prostě, třeba se tomu někomu nebude líbit, ale často narážíme ve vztazích a to, co je destruuje, je prostě nestoudnost. A já jsem prakticky zjistil, že mnohem nestoudnější jsou lidi, kteří ten vztah považují za daný. Nikdy by ho nespochybnili. A proto se klidně chovají nestoudně. Nebo nestoudněji. Zatímco ten, pro kde je si víc vědom toho, že ten vztah je tvořen dynamicky. Každý den se můžu ptát. Budeme spolu? Ještě dneska? Nemusíme. Můžeme. Nemusíme. Myslím, že tento člověk bude vědomější. Bude víc pečovat o ten vztah. Nebude ho brát jako samozřejmost, ale jako privilegium. Občas říkám: volný čas? Komu ho věnujete? Komu ho věnujete? Co můžete dát člověku víc, než ve svém volném čase být s ním? A když vím, že to není samozřejmý a že ten vztah je, ano, on může trvat už dávno 40 let, 60 let prostě, ale stejně může být destruovaný a může skončit. A může skončit blbě. Tak pokud toto vím, tak věřím tomu, že budu o ten vztah víc pečovat, budu se o něj víc jak si starat a budu v něm křehčí, jemnější. Hmm. Když si řeknu, takhle to je, můj fatr prostě. Můj vater. Jo, A už jsem nestoudnej. Už jsem vlastně nestoudnej. A už, už v podstatě ten vztah zatěžuju a možná zbytečně. Pokud bychom chtěli mít vztahy, které nám budou udělat radost, opravdu je budeme prožívat s chutí a s láskou, neberme je jako samozřejmost. Není tomu tak. Mně tak přišla taková otázka a říkala, zeptej se ho, protože někdo tam potřebuje možná slyšet trošičku jako ještě vyjádření na téma, když mluvíme o vztazích. Často lidi prožívají možná i dlouhá léta Takový jako pocit, já počkám, on, lomeno ona, se změní. Co s tím? Jenom to otočíme. Na co bych čekal, když se můžu změnit hned? <laughs> Proč bych měl čekat, když já teď hned můžu udělat to, co mám za zlý tomu druhému? A myslím, že tady platí zákon, bude se opět jaksi zřejmě nelíbit ale já ho mám vypozorovaný a zatím teda platí bez výjimky. Jakmile pocituju kritiku, to znamená, já bych to řekl jednoduše, mám něco někomu za zlý, je to přesně to, co dělám, ale nevidím to. Tedy jestliže v sobě cítím pnutí vůči někomu, že on by něco měl nebo neměl, otočím to zpět do svého srdce, kouknu se Dělám to, nedělám to, no určitě to dělám. Když mu to mám za zlý, tak to určitě dělám, jenom to nevidím. A, to je tohle. Okamžitě s tím končím. A občas to radím svým klientům. Je to věc, která civilizace slouží k jedné neúplně dobrý věci, a to je uspávání primitiva. Každý ho v sobě máme. Je to tam ten, ten indián, to zvíře. A ta civilizace ho uspává, protože prostě on nepotřebuje být bdělej. V přírodě bude velmi bdělej, bude velmi ostražitý Ale jde i o duši. A ten primitiv, když už to ví, tak on bude daleko ostražitější vůči těmto nebezpečenstvím, který hrozí. A když ten primitiv je aspoň trochu živej, tak ve chvíli, kdy uvidí, že má něco někomu příliš zazlý a jeho primitiv mu pošle tu zprávu, to je přesně to, co děláš, tak se vyděsí. A to, že se vyděsí, ho ochrání a nebude v tom pokračovat. Protože se zhrozí. Přál bych každému tenhle zážitek, aby si někdy uvědomil pro Boha. Teď já to dělám. Já jsem to jednou zažil v terapie. Tam byl chlap, který... Byla to kolektivní terapie. Jo? A byl tam chlap, který prohodil svoji manželku skleněnýma dveřma. A ty lidi to nevěděli, věděli to jenom ty doktoři. Terapie vypadala vždycky stejně. Bylo tam deset lidí, neurotici hovořili o jemných souvislostech vztahových. Pak tam přišla otázka, nějaká paní řekla třeba, já fakt nevím, proč ten můj muž mi to dělá. To byla chvíle pro tohohle muže a ten řekl, muž, zejš kráva. A začal prostě, jo. Měl monolog mača. Ženská má sedět doma, má vejkat kůže chlap chodí lovit kořist, prostě a takhle, když je to zařízený, tak je všechno v pořádku. A vy jste krávy, protože to nechápete. Jo. To trvalo šest neděl, tohle. To bylo fakt jako zajímavý. Seriálný je vlastně zážitek. Oni už pak říkali, že, že ho jako vyloučejí z té terapie, jo, protože vás bránil těm ostatním, aby vůbec mohli něco jako dělat. A představte si, podle mě tam neviditelně působilo citový pole, který tam vytvářely ty ženy, protože oni na něj dívali, a prožívali to skutečně zděšeně. To on neviděl. On byl v té svý jako rovnici, ale ty ženy vytvářely to pole toho citového zděšení z toho, jako, že tenhle chlap tohle dělá, že on tomu věří, je o tom přesvědčený. A to se neviditelně prohryzávalo k tomu chlapovi. A na závěr on měl tenhle ten stejný monolog a pak se najednou zpomaloval. Pak se úplně zastavil pak řekl. Já jsem úplný idiot. Rozplakal se. Ty ženy se k němu vrhly, objímali ho. Nic si z toho nedělej. To, to vyléčíme. A byl to, pro mě, to mě, pro mě byla úžasná chvíle, jo, toho prozření. Kdy, jasně, vyvidí, jenom on to neviděl. Viděli to všichni okolo. On to neviděl. A on to najednou uviděl. A zhrozil se. A vyděsil se. A uviděl, co on dělá v tom vztahu, tak bych přál každému, aby, to aby to nemusel nechat jít takhle daleko, aby si to všim rychleji. Když už cejtí kritickou námitku vůči svým partnerovi. A to by možná stálo ještě doplnit o to, že potom tím pádem máme velmi dobrý nástroj ve svých pocitech a nějakých, řekněme, intuitivních dloubancích, které nám vnitřně přicházejí, věnujeme se jim. Protože jsou to takovým jako naším navigátorem, tím životem, protože ty, ty emoce a tyhle ty pocity jsou vlastně důležité. Nemyslím to tím způsobem, jak se to jako někdy říká, že věnujeme se svým pocitům a já to musím cítit. Jsou to jako reálné informace. Ano, ano. To tak vnímáme spolu? I když, i když ty pocity můžou jako trochu narušovat naše dosavadní přesvědčení. A někdy o vlastní hodně. perfektnosti. A někdy i hodně. No jasně. Je otázka, jestli potom perfekcionismus jako, jako takový není v podstatě odrazem toho, že se z cesty, kam bysme rádi, tam, směřujeme spíše tam. Hm? Je mnoho způsobů, jak zesterilnit v tomto světě. <laughs> Ale mně se líbí v tom, co podle mě by si ten posluchač z toho mohl vzít, že když zůstane v kontaktu sám se sebou s tím hlubším já, že bude ty informace mít a bude vlastně skutečně, nemusí zbytečně tápat. Tak jsme to krásně ukončili asi. Snad jo? Co na to říkáte, diváci? Prostě byla to reklama, no. My moc děkujeme za úžasný rozhovor. Moc děkujeme i za sledování. Jsme rádi, že jsme vás mohli do toho studia poslat. Pozvat? Poslat? To jsme vás tady poslali. Taky. Proč ne? A zároveň já, já vyjádřím zase svoje přání. Doufám, že se ještě někdy uvidíme. No, já si to přeju taky. Tak moc děkujeme a mějte se pěkně. Díky. Krásný život přeju všem.